Dámy a pánové, vítejte zpátky u třetí mafie, máme tady pátou epizodu, opravdu děkuju moc za všechnu vaši obrovskou podporu a jdeme sejmout nějaký ten kšeftík s heroinem, protože je to zasraný svinstvo. Čokoládové médio, co máme teďko za zbraně? Aha, pušku, dobře, s tím se dá pracovat. Dvouhlavňová brokovnice, někdo ji taky říká lupara. Jo, tu už teďko nedám z ruky, doufám, že máme to jasný, tohle. Tuhle nádheru neopustíme až do konce hry, nicméně. A posledních pár dní jsem vždycky vstával se slovy: o bože, můžeš mi už prosím, můžeš mě dostat z téhle existenční krize. Ale teď, když vyšla třetí mafie, tak můj život konečně má smysl, aspoň na nějakou dobu. Takže jdeme na hlavní misi samozřejmě. Zlikviduj kšeft s heroinem čtyřprsťáka Charlieho. To musíme potom zkontrolovat, až ho budeme zabíjet, jestli má opravdu jenom čtyři prsty. Jestli to není jenom skurvená lež. Nicméně je tady Doug Sekira Marchetti a potom samozřejmě Deacon Caruso. Co? Takže nejdřív tady máme Daga. Charlie zná Hatcheta, protože tohle se mi líbí. Tady oni přeložej Doug Hatchet Marchetti jako Doug Sekira Marchetti, ale potom už to nepřeložej, čili tam je Charlie zná Hatcheta. A vy si říkáte, kdo je do píči Hatchet, pokud neumíte anglicky. Sekirka je Hatchet, takže výborný překlad, gratuluju. Celá léta už dokázal přijít na to, jak jeho paranu využít k ochraně tržeb z prodeje fetu na místním trhu. Ono, jedna věc u třetí mafie, která je docela dost zajímavá, a když říkám zajímavá, tak tím myslím spíš docela dojebaná, i když je toho tady samozřejmě docela dost, jak už jste si určitě všimnuli, pokud sami hrajete nebo koukáte jenom. A tady jsou takovýhle pěkný příběhy a popisky u těch jednotlivých bosů, ale ty bosové se absolutně v ničem nelišej. Všichni chcípnou stejně, všichni vypadají stejně, všichni jsou na podobných oblastech, všichni mají stejný bodyguardy, používají stejný zbraně, jsou ve stejný čtvrti, zajebete, akorát se vždycky jmenujou jinak a mají u sebe krátkej jinačí popisek, aby se neřeklo. Což je opravdu líný, ale doufám, že tady potom uvidíme něco trošičku lepšího, protože by to rozhodně bodnulo. Tak, kurva, teda ten zasraný Steam pokaždý, když se chci rozeběhnout. Tak, co tu máme, chlapci? Aha, to je Šenemák, dobrý. Dobrý, ten už je, ještě není mrtvej. No, ale teď už rozhodně, jo. Pojď na luparu. Tak to má vypadat. Tak, výborně, to bychom měli. Ještě furt tu někdo žije, ale no tak. Ale ten knírek byl docela působivý, synu. Tak, tohle bychom měli. Jak jsme na tom? Už máme to poškození na maximum, nebo respektive už máme to poškození, které je potřeba. Si tady vezmu zase asi tu odstřelovačku. Mně to docela sedne, protože s ní aspoň máte většinou garanci, že na jednu ránu to pěkně skurví. Počka, tady jsou ještě nějaký ty bedny. Ano, jistě, párkrát do toho prášť, jen tak jako lehký údery páčidlem. Toho tady, když má rozbít bednu Lincoln, tak do toho jen tak jako celkem nuda, to určitě praskne, ale když má mlátit enemáky, taky jak úplný zvíře. Čekat, ještě tu je. Jo, jasně, dole to ještě rozbijeme. No, vidia. Tak. A je čas na menší projížďku. Sice už jsme jim způsobili. O, tohle to je krásný vidlácký trak, ten rozhodně berem. To je takový pick-up pěkný. Pionýr. Takže sice bychom už mohli jet za Donovanem a měl by tady nějaký ty nejnovější informace o čtyřprsťákovi, protože už jsme způsobili tu škodu, čili to jde ruku v ruce, ok? Působíte škodu a potom se dozvíte, kde je ten hlavní skurvisin, dojdete ho zabít. Tak, počkat. Já opravdu doufám, že takhle nebude, probíhat celá ta hra, protože jestli opravdu celou hru budete vždycky jenom jezdit mezi tady těma jednotlivýma a vlastně územíma, kde pokaždý vy zastřelíte pár frajerů a pak je tam ten hlavní frajer, který ho buď vyslechnete nebo rovnou zabijete a takhle jako postupně zaberete celý město a pak ta hra se vší parádou skončí, tak to by bylo vážně špatný. Doufám, že aspoň příběhovými se tady budou, že jich bude dost a že budou hodně odlišný. Ty takovej idiot! Aha, on není ten, on není strážný, tak to chápu, že mu to je jedno. To už jsem se lekl, že by nešel prostřelit plot, to by bylo docela vtipný. Ale no tak, protože moje mužka od předchozího dílu docela utrpěla. No. Koukám, že nejsem jediný, komu utrpěla mužka. Kde je ten skurvy syn? Ha? Já tě slyším, ale nevidím, víš? A to je jedno, přelezem to. Vyřídíme to tady nablízko, k čemu tu luparu mám, že? Tak, dobrý, tyhle ty dva bychom měli. To on je lucky broku, to je dobré. Aspoň dobereme munici. Tak, kde? Ty pičo, oh, moment. Co to do hajzlu?
Ten tam pakuje nějaký seriózní kalibr, ne? Ne, to tady dám pryč ze skoupu. No tak vlastně není to ani potřeba. Mimochodem ještě pořád to není na 60 snímků za sekundu. A ten patch by měl vyjít někde o víkendu, ale já tuhle epizodu nahrávám v sobotu a ještě furt není venku. Jakmile bude, tak to samozřejmě na to hodím, ale zatím nic. Tak, to bychom měli. Deacon je dole, ještě tady samozřejmě zabavíme škváru. Kolik máme teďka u sebe? Máme u sebe 5-8 a dalších 33 tisíc máme u sebe. Ho, heleme se. Vinylová deska, obal alba, jo. Tady vlastně můžete sbírat, jsou tady playboye, pak tady jsou časopisy s kárama, pak tady jsou ty kresby, které jsme viděli na stěně, což jsou taky holky presatý, o tom žádná. A pak tady ještě tohle je, myslím, poslední věc sběratelská a to jsou obaly vlastně z albíček ze 60. let, což je docela pěkný, já jakožto hudební milovník, tohle to rozhodně na to zachrochtám. Tak. Dneska bychom určitě měli vyzkoušet nějaký jinačí zbraně, protože škváru máme, takže zavoláme potom dealera, ať nám tady předhodí nějaký to nový zbožíčko, něco, co bude opravdu dobrý. Tak, a teďko teda, jo, s Donovanem jdeme na pokec, zjistíme, kde je další velký parchant a znova ho sejmeme. S tím, že když ho teda sejmeme, tak budeme mít pokrytej ten heroinový biznis v téhle z té čtvrti, což je moc pěkný a všechno, ale ještě furt to nemáme komu přidělit mimo Cassandry, takže bych docela bral, kdybychom brzo zrekrutovali Burka a nebo Vita kotletu, paletu. Další úkoly k šeftu, to není problém, to už máme hotový. I've been listening in on old Charlie, and he isn't such a bad fellow. He's more of a kinder, gentler redneck, and as luck would have it, his wife is expecting. Man in that situation usually doesn't care who he works for. Long as he's still above ground. Poor sap starts blubbering when the two of them talk about names. Right now it's between Bocephus and Thomas Lee. Anyway, his guys have the church locked down, and all of them are more of the shoot first, let God sort them out variety of redneck. You get your hands on Charlie, though. He'll do what he's told without putting up much of a fuss. All your intel's been updated. You going back to the motel? After I get something to eat. I'll see you when you're done dealing with these inbred assholes. Inbrední hovada, to je něco, co prostě jednoduše jde krásně přes jazyk. Tak, tady ho máme. O ježiši, to je opravdu, to je seriózní případ vidláka. Takže jo, opravdu to tady má úplně tu samou strukturu, jako u toho prvního, co jsme vlastně, u toho prvního šéfa, kterýho jsme sejmuli minulou nebo předminulou epizodu. Že vy nejdřív vlastně sejmete jedno místo, pak tam jsou další dva informátoři, ty rozjebete, nebo dva další šéfíkové, pomocný ruky, říkejte si jim jak chcete, čtyřprstňáka, a pak se vrátíte zpátky na to první místo, kam teďko přijel ten šéf. Jo? Takže znova jdeme do toho kostelu, ve kterém už jsme jednou byli, akorát, že tentokrát už tam bude ten šéfík. To je, jako... Tohle mi přijde docela blbý, jako logicky OK, chápu, naděláte mu bordel, tak se přijede podívat a v tu chvíli ho sejmete, ale když máte do hajzlu takhle velkou mapu, to jako prostě je docela blbý, když jednu lokaci v rámci hlavního úkolu musíte vystřílet dvakrát. Celé to je docela líný, aspoň mi to tak přijde. Tak, zavoláme si dealera. Jak se tam jenom objevila ta červená dodávka jen tak vdáli. Tak, zdravíčko pane. Co to tu máme? Tak. Dobře, nejdřív doplníme munici, to je základ. Já si luparu si nechám, ale chtěl bych si vyměnit tu velkou zbraň. Místo té pušky bych si chtěl vzít, co nějakou automatiku, trench. Počkej, tady ten má drum, čili ten má ten největší zásobník, jasně, ten bude mít, jo. Alderson, český samopal, M1 N8, Carter, ale, Pasadena, automat SG. Tu dokonce tady má i takhle. Ale tady už jsou dokonce. Jo, tady už je i s tlumičem. Ale to můžete mít až jako službu od Cassandry. OK. Já si vezmu asi Pasadenu. Myslím, že tohle to asi už jenom podle toho modelu je celkem pěkně poznat, co je tohle to za mrchu. Říkaj, kolik stojí? 23 500 a to já nemám? Moment, jak to, že to nemám? Teď mám 33... Aha, já mám 3300 v sejfu. Ne 33 000. A, OK. Tak, to jsme se trošku přecenili. No nic, jsme Aldersona. Než už nic jinýho. Kurňa, to je kvůli tomu, že já jsem to neviděl opravdu. Ono to není zrovna největší, ten text vlevo dole. Já jsem si myslel, že tam je pět číslic a ne čtyři. Kurva drát.
Tohle jste jak se dívat na svůj reálný bankovní účet, tak jdeme na to, chlapci. Co vy tady, bohoslužba nedělní? Výborně, to byla opravdu přesná střela. Tak, ještě jeden. Vystřelí dvakrát a mine mě dvakrát. No dobře, teď jsem taky nepředvedl zrovna nejpřesnější palbu. Já tady asi koupím tak nějak, já myslím, že když už máte jednou tu zbraň koupenou od toho dealera, tak pak už ji dostanete zadarmo, že jo? Pak už akorát musíte dokupovat munici, to je dobře, že takhle budu moc vždycky nafarmit peníze a vyzkoušet si všechny zbraně, které tady jsou, dřív nebo později. No, už mě to unavuje, tenhle samopal, pojď, musíme to vyřešit dvojkou. Navíc tady do těch uzavřených oblastí je to stejně dobrá volba. Tak. Dobrý, ty jsou na sračku. Co to tady máme za ukazatel? Tohle to je co? Jistě, počkat, proč to vypadá takhle divně? Jo, protože tam je ještě šipka přes to, že nahoře jsou peníze. No, to tam potom udělalo ten bordel. Ten tady přijíždě nějaký další parkanti. Zase v klidu, OK? Tam ještě někde jsou další, ale to je jedno, jdeme pro šéfíka. Stejně jakmile dáme šéfíka, tak dej pokoj. Tak, úplatek. Jo, tak takhle to taky funguje. Jeden z těch pobočníků pro tebe poprvé získal úplatek. Dostupné úplatky se vždy zobrazují na mapě hned vedle ikony úkrytu pobočníka. Úplatek představuje část příjmu tvých pobočníků. Výdělek můžeš zlišovat přidělováním kšeftů i celých čtvrtí, ale ke ušetřením informátorů a šéfů daných kšeftů. No. Úplatek ovlivňuje loajalita pobočníka, mění se v závislosti na přidělování kšeftů. Takže on mi tu nechal úplateček, jo? To se mi bude hodit, rozhodně. Tak. Charlie, ukaž ty čtyři prsty, ty hnusnej hippíku. Náhodná střela, určitě. Tak, moment, drž pořádně, drž! Ještě kousek. Tak, můžeme ho najmout, čili dáme 2 litry do kšeftu, to beru. Okay, sure thing. Whatever you want. That's good, Charlie. Real good. Akorát, že s takovýmhle zoomem rozhodně neskontroluju ty čtyři prsty, sakra. Tak jako tak, Charlie ho máme. Tak, co jsme získali? Zjištění příjmu. To je dobře, takže už jsme na 64 tisících s Cassandrou. Můžeme to dát samozřejmě jenom jí. A tím pádem se nám zlepší. Získali jsme novou abilitu, že jo? Získali jsme puškaře. Jo, puškař, zlepšená přesnost, to znamená. Jean-Baptiste poladí zaměřovač tvoje zbraně, čímž zvýší tvou přesnost. Takže pušky, které budu teďko používat, jsou díky tomu přesnější, to se bude hodit. Send your men to the First Baptist Church. Those Dixie heathens have been handled. Tak. No, to bychom si měli teďko nějakou pušku koupit. Please state your name for the record. Donovan. John. Mr. Donovan. You understand that by appearing before this committee, you have explicitly waived your constitutional rights in regards to counsel and self-incrimination. Sure. And you further acknowledge that by appearing before this committee, you agree to disclose all information pertaining to the events that occurred in New Bordeaux during the summer and fall of 1968. I wouldn't be sitting here if I didn't. You were an operative in the Central Intelligence Agency from 1953 to 1969, is that correct? That's right. When did you arrive in Vietnam? August of 1961. Please describe for this committee the actions you took during your time in Vietnam. I spent a couple months in Saigon, then I was transferred to a base in Laos that was operated by the Special Activities Division. We trained and equipped the Hmong and then turned them loose on the NVA. We're running arms and supplies via the Ho Chi Minh Trail. And you worked with Lincoln Clay in what eventually became the Phoenix Program. Within a year or so, Lincoln was heading up his own PRU.
We'd cross over into Vietnam and locate enemy targets and either kill them or bring them back for interrogation. Just thinking about it? Jesus Christ. You wouldn't believe the shit we did to those cocksuckers. Co teďka úplně trochu, co trochu nechápu v tom příběhu, je, že Donovan vlastně tady na těchto těch záznamech tam vypovídá. A vypovídá, souhlasil s tím, že bude vypovídat úplně o všem, co spolu s Lincolnem tady dělali v létě a v podzimu 68, což by právě teďko. Tahle ta část, za kterou právě teď hrajeme. Takže on nás potom teda zradí, nebo to má být nějaká jakože, že ve skutečnosti to má celý promyšlený a ještě je tam tahá za nos, nebo to bude úplně jinak. Tohle je právě to zvláštní a možná i trošku kouzlo toho vyprávění, když máte vlastně několik dějových linií, protože tady vlastně vidíte, jak tam vypovídá vždycky v těch filmečkách ten otec, co vlastně byl v tom kostele, ve kterém byl Lincoln, když byl mladý. Pak tady vypovídala ta dcera Burka, myslím, že to byla dcera Burka. A teďko tady vypovídá ještě ten Donovan a do toho tam ještě je takový ten starší chlapík, který tam vlastně velel celému tomu vyšetřování ohledně toho, co se tady dělo. Tak jo, co teďko teda máme? Promluv si s Cassandrou. Zabij Richieho Doucetta. Při reakci na tvůj útok na holou stáhl duše své muže do zábavního parku. Zábavní park, to zní dost dobře. Barona Soboty, aby nabrali síly. Ho. To je přestřelka v zábavním parku, to už zní jako docela zajímavá mise hlavní. Tohle to by mohlo být dost dobrý. Doufám, že mě to nesklame. Já si asi koupím zbraně ještě předtím, akorát že já nemám vůbec na nákup. Bych si musel vzít nějakou, kterou už mám. A tak hej, nějaký pušky bych tu... asi něco pozbírám během té mise. Tak, kde pak tě máme, krásko? Už nám to tu zase hraje. Ten vypadá vážně nadšeně, že nás vidí. We were just having ourselves a little conversation about Richie Doucet. Listen, I ain't done nothing in here. I don't know anything. I was just taking a walking down the street. She's grabbing me is all. Pustíme jich pekonový žilou. No. Yes, I mean, shit. I did it for the money, you hear? I ain't got nothing personal against y'all. I don't even carry a gun. Where's Doucet? He's out at the abandoned amusement park. To jsem přesně chtěl slyšet, zábavní park. What the hell is he doing out there? From what I heard, it's because you've been tearing things up. Georgie's on a goddamn warpath. He wants Richie dead. So Richie, he grabbed what was left of the heroin and took off. Takže naše taktika funguje. He could settle things with Georgie. How many men he got with him? Hell, I don't know. All of them. Hand me that knife. Všechny. No, to rád slyším. Please, I'm begging you. My mom. Go on, get. Se odporoučel. He could want to sit. He ain't no threat to nobody. Let him run back home to his mama. If you wrong, there'll be hell to pay. Ale Cassandro, nemusíš tady pořád dělat drsňačku, OK? Tady ten tlouštík by nikomu neublížil. Takže, převzal si kontrolu nad kšefty s heroinem a prostitucí, čímž si Richieho Doucetta a jižanskou mafii donutil vylézt z jejich nory. Vypadá to, že už tady opravdu to vypadá, že brzo převezmeme celou tu čtvrť. To je dobře. Likvidace Markána. Tohle je způsob, jak se dostat k Markánovi. Odhalíš jeho kriminální operace a převezmeš nad nimi kontrolu a pak konfrontuješ jeho zástupce a kápy. Kápy? Jakmile se postaráš o Markanovi kšefty, můžeš se pustit i do něj samotného. Teď zabij Richieho Doucetta a převezmi kontrolu nad Hollow. Takže pokud splníme tuhle misi, tak budeme mít celou čtvrť pod naší kontrolou. Respektive my to zase hodíme Cassandře, že jo? Ale hleme se! Tu zrovna přivezl auto, tak to se bude hodit. Díky, kámo, díky. Neboj, hej, dělám to pro dobro čtvrti, musíš mi věřit, bro. Takže, yes. Richie a další jižanští zmrdi se schovali v opuštěném zábavním parku. Tohle by cukrová vata, pár černochů, jižanský špíňáci, ty bude všechny kosit, do toho se ještě projedeme, to bude trošku jako Zombieland, až na to, že místo zombíků tam budou jižani. To se mi líbí,
Tak. Tohle bude opravdová projížďka. A já myslím, že tohle by konečně mohla být dost dobrá hlavní mise. Samozřejmě od toho začátku. No ty jo. No, vypadá to, že to tady solidně chátrá, o tom žádná. Tak. O ne, počkat, do toho bych asi možná nechtěl... Jak to tady bude s krokodýlama? Jenom se ptám, protože si nejsem jistý, jestli tohle bude 100% bezpečný. Aha, ne, ono to je jenom takhle po... Ono to je jenom hezky poprdel, ta voda. Ale teda na to, že to je takhle... No, je to docela hluboko, ale Lincolnovi to nevadí. Vůbec ho to nijak nespomaluje. Fyzika vody je stejně overrated. Tak kde máme začít? Jo. Tak jo. Tady už teda očekávám nějaký solidní masakr, vzhledem k tomu, že nám ten informátor řekl, že Richie si sem přitáhnul úplně všechny. A co to sakra? Jo, ono se to změnilo. Ona se přeměnila denní doba tak, aby to sedělo úplně nejlíp na tu hlavní misi. Ok, s tím nemám problém. Better get back to it before Bobby starts hollering again. All right then. Watch your ass down there. Tak, dobré. Hele, odstřelovačka, ta se bude hodit. Tak, pánové. To máme prvního, ten už šel dolů. Puška se mi bude hodit, ta mi bude vyhovovat teď líp, akorát, že do ní máme 9 nábojů, to není zrovna moc. No, vida. To je to tady takový, je to tu pěkně zatopený. Prostředí vypadá pěkně a tady v noci to teď bude o dost lepší. Bude to líp vypadat, než když by to tady bylo přepálený. Ojí, dáme nějaký solidní snipe. Mohli bysme. Kurva drát! Ale no tak! Já vůbec nevím, jestli jsem mohl... Jo, dobrý, už je dole. Tak, paráda, kdo dál? Tady máme jedno. Já jsem takový kokot. Jak to, že ta mužka je najednou... Kurva drát, najednou mi to jde mnohem hůř, předtím jsem tady dával takový krásný jedničky. No, vydá. Další. Pojď, vylez. Krása, takhle to má vypadat. Nesmím být zbrklej, odstřelovač musí být trpělivý, tamhle utíkáš pekom. Richie si to užívá. Má nějaký panický záchvat, tamhle. Dělej, pojď, vylez, ty hnusný zmrde. No pojď, vystrč tu svou hnusnou hlavu z díry. A seru, na to jdeme dolů. Ostřelování je zábava všechno, ale když nechtějí vylíst, tak nechtějí vylíst. Když parchanti nejdou k Lincolnovi, tak musí Lincoln k parchantům. Vezmeme brokovnici? No proč by ne? Proč by ne? Sice už mám ještě tu luparu, ale brokovnice není nikdy dost. No jo, navíc ta lesta není úplně tak zase na... Brutálně krátkou vzdálenost. Ježiš, co se to tam sakra točí. Doufám, že polezeme do toho a tam ho někde zabijeme. Ideálně ještě ho nějak tam připíchnou ke stěně. Někde v tunelu lásky, to by bylo úplně uchvatný. Ta atmosféra. Dobrý, to máme. Tak, hele, já vezmu tady to. Já vezmu ten trench. Trošku tady zkusíme toho. Zkusíme samopal. Větší kadence, menší přesnost, menší poškození, ale jinak to lítá. Ono to není špatný. Ono když trefíte hlavu, tak je to prostě zabije. Prakticky z čehokoliv. O ne. Tak, pěkný. Budu potřebovat munici. Já nevím, co kecáš, Richie, upřímně, protože tady k tomu nejsou titulky, a já ti nerozumím. Chciš trošku dál od toho mikrofonu, ty hnusný zmrde? Ah, výborně, Hartman, ten se bude hodit. No, Grebin. Tak, 14 nábojů. To budou pěkný hlavičky teďko. No, aj zlu, kdybych teda něco viděl, samozřejmě. Tak. Ty idiot. No, moc pěkný. Tak. Dobrý. Luparu si zatím šetřím, jo? Luparu použijeme až na samotného Richieho. Tak, nějakou munici, chlapci? Nějaké peníze, které byste tady chtěli odevzdat? Děkuju za příspěvek, to z toho je kolik? $17? Tady ani nemusím sbírat, když to převezmeme, tak z toho budou desítky tisíc. Co tady máme? Jo, to je Alderson, ne, díky. Já radši Luparu,
jsem osobně, já jsem takovej člověk na ty dvouhlavňovky. Pistole, to mě zase tolik nerajcuje, ačkoliv to může být. Ona slavná 1911. Sorry, tohle to je prostě pro mě... Dobrý, nějaký ty broky. Běž se tam podívat, jestli jsou v pohodě? Jako vážně? Teď jsme tady, jako tam bylo tolik rán, že tam je celkem jasný, že všichni, co tam byli, jsou mrtví. Tam musel být totální masakr. A on řekne, možná to byli ptáci, nebo krysy. Tak, a to pro, takhle se to projde hezky rychle. Napad, napad. Výborně, tady jsou, tady je poslední frajer. Kuk! Ale! Ale! No proto. Do prdele, hoši, kde jste se tady vzali? No, ještě že tak. Ještě že jste takový kreténi, že tady stojíte pěkně v jedné lajně, abych vás mohl pěkně zkosit. Jak prasátka na jatkách. Tak oni vědějí, že jsem tady, ale ještě mě furt neza... ještě mě neviděli, jo? Ty střely šly odsud, ale oni si toho furt nevšimli, jo? Že to jsou takový kokoti. Oh, tenhle ten golfovej odpal je tak nádherný. No ne, vezmu si tady zase tuhle tu pušku. Hartman je dost dobrý, se mi líbí. Up, a je tam. Tak, už jedeme na ostro. No jo. Docela se mi líbí, že tady je takovej ten pěkně plynulej přechod mezi tím, když vlastně jedete ten stealth, že vždycky přijdete zaškrtit ze zadu, nebo rovnou podříznout tou kudlou. A mezi tím, když tady potom prostě už vystřelíte a jedete normálně jedete na zbraně. Je to docela dobrý, ta akce je fakt rychlá, není nějak složitá, ty nemáci jsou pěkně tupí. A zatím nemám přístup k nějak extra velkému zbraňovému arzenálu. A všichni tady většinou to dostanou jedna, dvě rány a jdou dolů. Speciálně do hlavy samozřejmě. Ale tím, jako v té jednoduchosti je tady síla, hraje se to dobře. Na 60 snímku by to bylo potom ještě mnohem plynulejší. Samozřejmě, jako myslím, že by to byly hezky krásně plynulejší masakry, kdyby to bylo ještě o to lepší, to míření samotný, byste tady mohli předvádět opravdový kousky. Ha! Není nic lepšího, než mít dvě brokovnice a hezky si mezi nima měnit. Kurva, jako jsem to málem dostal, dobrý. To je tolik adrenalinu ale používat, Lincoln, ne? Já mám takový pocit, že to se na tobě dřív nebo později toho projeví. Blbý je, že ty brokovnice mají samozřejmě sdílený ty broky mezi sebou. Juuu. To točí se mu hlava dokola. Úplnej vymítač. Tak počkej, on tady mluví furt, ne, to nemluví on do toho megafonu. Richie tady řve na nás. Tadyhle to nevypadá vůbec pěkně. Divoši, aligátoři, čluny. Tohle není tunel lásky. Sakra, kudy má? A tady je cesta, ne? Já teďko nemám tušení, kudy se tam dostanu. Zkusíme to, jo, to prdé zasraný vlkodlaci, kněží, co tu procházejí. A výborně. No ne, jestli on to není pan Richie. Je to pan Richie, si nejsem jistý. Rozhodně to kropí dost dobře. Já nemám žádný molotov nebo granát, který bych mu tam poslal. Pojď, utíkej, Lincoln, neutíkej, utíkej. Tak, budu potřebovat ty broky, kámo. Díky. Tady je ty jumpscary tady. Já už jsem se lehl, že to je fakt reálný aligátor, kurva drát. Dobré, dobré. Tak, Richie. Richie. Máme tady nějaký to vyřizování. Tvoji frajeři tu chodějí tady ve stínech. To bohužel nebude stačit, protože já mám lepší přírodní maskování. Teda chci říct, to jsem nemyslel špatně.
Je to výhodička. Tak, dobré, furt v pohodě. Tak, ty broky. Teďka to nebyla? Jo, byla to broka. Proč vždycky musí říct to slovo na N? To není vůbec pěkný od nich. Potom mám ještě větší chuť je zabít. A musím říct, že tohle je docela dost působivý, tahle mise. Vypadá to pěkně, ta atmosféra tady opuštěného zábavního parku na konci 60. let. To je něco, co mi opravdu sedne, musím říct. Tyhle ty parky dřív vypadaly opravdu úchvatně. Má to takovou tu správnou atmosféru. Tak. Tyhle Richie to rozjel, má tady všechny ty prachy a ten herec. Ještě má dva pomocníky. Kurva dráta, já nemám moc munice. Dobrý, tenhle je v hajzlu. Hej, jak to, že do mě může střílet, když jsem v krytu, kurva. Vypadá, že mám pěkně mizerný kryt. Tak pojď, lupara a jdeme. Sračko, co tady schováváš, ryčí? Tak. O ne. O, co mu uděláme? Prosím, Lincolne, něco kreativního. Počkej, to vypadá úplně stejně jak ten špekoun. Vypadá úplně stejně jak ten, kterýho jsme vyslýchali. I'm not here to steal your heroin, Richie. I'm here to make you pay for what you did to Sammy and Ellis Robinson. I watched you stab Ellis in the gut. I couldn't do nothing about it then, but I sure as hell can now. Jo, to byl ten zmrt v tom baru, on tam doslova byl. That was my idea, you hear? It was all Georgie, him and his old man. They wanted y'all gone, not me. What was I supposed to do, say no? Either that or make sure that I was dead. Oh no. No, prosím, Lincolne, pověz ho nějak kreativně. Ať to vypadá dobře. Just decent thing be. Let a man get in a prayer before you kill him. You can pray on the way up. When I saw Richie Doucette hanging from that Ferris wheel, I felt a profound sense of disbelief. Nothing like this had ever happened before. You mobsters killed each other all the time, but it was generally a small, contained event. Some greaseball is eating spaghetti and meatballs at his favorite restaurant and gets popped in the head. But this was different. Even then, even before I knew who killed him, I knew that Richie had been put on display. Lincoln was trained in psychological warfare by the CIA. He wanted to terrify the mob, wanted them to know he was going to kill every last one of them, and that none of them would be able to stop him. No jo, oni z nás vlastně v tom Vietnamu za vedení CIA udělali z Lincolna opravdový monstrum, člověka, po kterým rozhodně nechcete jít a u kterého se musíte přesvědčit, že z toho vážně zabili. Achievement odemčen, pomodli se cestou vzhůru. Tak tohle je fakt pěkný. Jak tam ještě visí, hihi. Tohle bylo dobrý. Tahle mise se mi líbila. Tady jste měli nějaký to pěkný prostředí, byly tam trošičku jinak uspořádaný ty vlny nepřátel, no a pak samozřejmě ještě tady pověsíte to vrchního parchanta, který pobodal Elise, tak si ho tady hezky hodíte na kolotoč. Nádhera! No a samozřejmě, teďka už vědějí, že jdu po nich. Teďka už tutově musí vědět, že jdu po nich a žádný parchant tady nebude v bezpečí. Tak, můžu to použít? No jistě, že jo. Tak, projedeme se. Wow! Každopádně, dámy a pánové, já myslím, že tady to pro dnešek můžeme zapíchnout. Sejmuli jsme hlavou na, čili teďko půjdeme na pokec s Kassandrou a předpokládám, že ji tam teda přidělíme. Počkej, moment, tohle bude dobrý. Dobrý, dál už asi nedojedeme. Byl to dobrý pokus, ale... To tyhle schátralý čtvrtě toho New Bordeaux. Tady vlastně... Tady je kus vozovky, tři baráky, má vedení tu je a všechno, a pak je to tady rozjebaný a musíte jít přes vodu.
To je fakt pěkný. A tady ještě vzadu ten zapadlej, opuštěný zábavní park, ve kterém je taky hromada vody. Tohle má pěknou atmosféru a je to pěkně nadizajnovaný. Takovýhle místa opravdu existují nebo existovaly a... Jo, tohle je něco, co jsem rozhodně chtěl navštívit. No celkově ta éra té Mafie trojky mi hodně sedne. Ani mě nějak nesere, že už to nejsou ty 30. 40. léta. Ale že to už jsou vlastně pozdní 60. Jedna věc je, že to má vlastně skvělý hudební doprovod a je to zase trošku jinčí atmosféra. A vlastně tady do toho jsou zase to zatáhnutý ještě ty rasové konflikty. To mi docela sedne, protože to upřímně jsou vždycky, nebo ne vždycky, ale dost často jsou z toho hodně pěkný příběhy a atmosféra. Teda, který jsou samozřejmě naprosto ohavný, co se dělo v té době, ale... Dokáže to prostě hodně podpořit ten příběh samotný a líbí se mi, že se to posunulo do téhle z té éry, protože 60. Tak já si tady ještě dojdu akorát rychle pro, to musím vypáčit, jo. Si tady dojdu pro léčení a myslím, že tady to dámy a pánové pro dnešek zapíchneme. V příští epizodě skočíme za Kassandrou, dáme jí teda, vzhledem k tomu, že to je teď momentálně náš jediný partner, tak jí hodíme, kde to máte, a tady. Tak jí hodíme celou tuhle tu čtvrť, takže ona bude mít pod kontrolou Hollow, no a pak se teda budeme muset dostat dál. Čili tuhle tu čtvrť, tu budeme mít kompletně pod sebou, tak teda Kassandra ji bude mít a pak se asi přesuneme dále. Čili bychom měli teda najít nějakého dalšího partnera, Burka, anebo Vita Paletu. No uvidíme, kdo z nich to bude, tady jsou ještě nějaký parchanti, to dojdu vystřílet. Každopádně dámy a pánové, opravdu děkuju moc za sledování, jako vždy, jsem rád, že tahle ta série se vám hodně líbí. Zatím ta hra je docela dost v pohodě, akorát se bojím, že jestli se tohle to bude pořád dokola opakovat, aby se to mohlo potom už... mohli by se to potom už opravdu silně omrzet, takže doufám, že do toho budou házet furt nový zbraně a nový způsob toho souboje, nebo ne úplně způsob, ale... Že tady vždycky bude něco, co to trochu okoření, ať už ty příběhové mise, nebo i ty standardní, teda ty vedlejší vlastně na zabírání a takhle. Protože to zabírání musíte dělat, aby se vám odemkly hlavní mise z toho, co jsem viděl a slyšel. Což by mohl být problém, protože do vás do toho budou nutit, když vás to nebude bavit a chcete si jenom projet příběh. To by mohlo srát dost lidí. Nicméně v pravo nahoře Mafia 3 playlist tlačítko, tam najdete celou tuhle hru dohranou od začátku až do konce s mým komentářem samozřejmě. A v popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na český herní obchod X-Zone, kde můžete Mafii 3 zakoupit nebo jakoukoliv jinačí hru, jak na PC, tak na konzole. Já z toho vždycky mám pár procent provizi a z ceny vaší objednávky, takže děkuju moc za podporu. V popisku je i odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trika mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe a nesmím zapomenout samozřejmě i na facebookový kanál, teda facebookovou stránku, sorry, pro informace o nových epizodách a podobně a Twitch kanál pro streamování. Díky dámy a páni, uvidíme se co nejdřív u další epizody, teďko se pokusím natáčet tu Mafii opravdu řádně často a teda pořádně často a uvidíme, no, nějak asi do té 10. epizody by to mohlo vycházet hodně pravidelně, uvidíme, jak se bude vyvíjet ten příběh a když už to potom trošku zpomalí, tak já asi zpomalím i to tempo, ale možná ne, kdo ví, nicméně díky, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a nazdar!